Natočíme každý svůj videoklip. Tak jo. Ale já, jak tak si každý vymyslí písničku, kterou budeme No, já tady mám snad všechny. No, máte Tak všechny? aspoň po 2 nebo po 3. Ale po jednou ne. Tak můžeme mít nějaký skupiny, no. A já potřebuješ aspoň 200. Vy jste jedno. Pak to budou kupit. Je to zatím. A dobrý je to, co vám to plníme závěry. Mlučí vendy. To je tvůj videoklip. Já dělám sám. Jo, no jo, to mi nedošlo. Láska krásy žil. A má jen texty. A času míň. Ne, Bedro. Příteli chvátej SOS. Ať tak i zítra čím se dnes. Spodně tím. Rány mezi, co nejdřív. Příteli chvátej, píšu zkaz. Tak popojedem zase, ne? Popojedem zase. Co? Cože, já tě vůbec neslyším. Jak jede? Ale vám to jde, ale. Tak Ne, Bedro.